We say there's no better place to be than on our meditation seat. Říká se, že není lepšího místa, kde být, než je, meditační polštářek. So for this sitting, I propose that we radiate metta to each person for about 5 minutes. Tak pro tohle následující sezení navrhuji, aby jsme každé osobě, která nám přijde na mysl, posílali metta zhruba 5 minut. So after every 5 minutes, I will tell us that we can then move on to another person. Takže já to budu říkat, že uběhlo těch 5 minut a po těch 5 minutách vždycky můžete změnit osobu, přejít na další osobu, které budete posílat metta. So this can be helpful, because sometimes the mind tends to wander away, get lost, become sleepy, then we are reminded to come back, at least. Takže je to nápomocné pro ten začátek, aby se ta mysl nestrácela, neodcházela od meditačního objektu. And at least also we spend about 5 minutes for the one person, and that's also wonderful, if we give all this time to that person. A je taky báječné, že každé té osobě, která nám přijde na mysl, budeme věnovat 5 minut. And as there are so many people in our life and we cannot finish them all, but in the next sitting, in the other sittings, there will be all this free flowing, free metta will be selling. Takže určitě máme spoustu lidí v našem životě, které nám přijdou na mysl, nestihneme to během toho jednoho sezení, tak můžeme pokračovat v tom posílání metta těm dalším osobám v průběhu dalších sezení. So not to worry, we have lots of time and opportunities to send again and again to all the people. Takže nemusíme se obávat ničeho, že na někoho nedojde, protože budeme mít spoustu možností při těch dalších sezeních. Okay, so you can think of someone you would like to begin with, anybody, as usual. Můžete si na někoho pomyslet, na někoho, s kým byste rádi začali. Dear one, loved one, friend, benefactor. Grateful to somebody, někoho usual, z blízkého, někoho blízkého, jak jste zvyklí. Yeah, for a start, usually we choose the easy one, meaning that someone we like to send to. Pro začátek začínáme s osobou, s kterou máme dobrý vztah, které se nám bude to meta dobře posílat. Think of this person and you can wish for the person. Either may he or she, or you also can say directly, so and so, may you be happy, may you be safe, be peaceful. So either in a second or third person, you can do it. Tak můžete té osobě posílat meta buď přes třetí osobu, to znamená, že řeknete, kéž je on, ona šťastná, šťastný, anebo přímo jí oslovit, kéž si ty šťastný, šťastná. And as usual, if you like to have some imagery, you can always do so. Visualize a person smiling, your heart flowing, the metta to the person, or embracing the person, or covering the person with light and so on. You can do any imagery you like also. Můžete používat jakýkoliv obraz, imaginaci, vizualizovat si osobu, představovat si, že ta metta vychází z vašeho srdce směrem k té osobě, nebo že ta osoba je jako obalená ve světle toho meta, té meta. Jakýkoliv způsob imaginace nebo vizualizace, který vám pomůže, je možný. You can repeat the 5 phrases slowly, or you can say it faster, quickly, or you can just use 1 phrase or just 1 word, happy, happy, happy. It's all very flexible. It can be any way you like. Zase můžete si vybrat způsob, který vám bude vyhovovat, opakovat těch 5 přání rychle za sebou, opakovat je pomalu, anebo neříkat celé ty věty a pouze říkat ta jednotlivá slova šťastný, zdravý, v bezpečí, v míru a tak dále. So you think of the person and you wish for this person, so and so, may you be happy, may you be safe, may you be peaceful, may you be healthy. May you take care of yourself happily, and after 5 minutes, I will tell us to
to change, to takže move on. Takže si vyberete tu jednu osobu konkrétní, budeme jí teď, posíláte jí teď 5 minut všech těch 5 přání a potom po 5 minutách přejdete na druhou osobu. Visu řekne a uběhne 5 minut. And now we can move on to yet another person. Wishing for this other person, may you be happy, may you be safe, peaceful, healthy. Take care of yourself happily. Tak přejdeme na další osobu. Přejeme jí těch 5 přání, kéž jsi šťastná, bezpečí, v míru.
Zdravá, když se umíš o sebe dobře postarat. And now we can move on again to yet another person. Tak pokročíme k další osobě.
And now we can move on again to yet another person. Pokročíme opět k další osobě.
And now we can move on yet again, sending our metta to another person. A opět pokročíme k další osobě a budeme posílat metta.
again now we can move on to yet another person. A posuneme se opět k další osobě. Moving to yet another person. Opět k další osobě.
Moving on to yet another person. Opět se posuneme na další osobu.
moving on to yet another person. Posuneme se opět k další osobě. Moving on again to yet another person. Posuneme se opět k další osobě.
So in this way, we have sent the metta to 10 persons. Takže tímto způsobem jsme posílali metta, poslali metta asi 10 osobám. So we rejoice and we congratulate ourselves for the good effort. Tak si poblahopřejeme za to správné úsilí, které jsme vyvíjeli, a máme z toho radost. So we have our lunch and as usual, we eat with the mindfulness and metta and gratitude. Takže teď bude oběd a zase pokračujeme i při obědě s naší praxí. Jsme všímaví při obědě, posíláme metta a jsme vděční za jídlo. And after the meal, we can take a rest. Can take a rest. A nap, and still keep the mindfulness going, and metta, yeah. Takže po obědě je pauza, ale yeah. I při odpočinku, při té pauze, zůstávejte všímaví a můžete dále posílat metta. And we'll sit again here, next sitting at 2:30. A sejdeme se tady znova v 2:30.